jsem Šibrejka, dneska jsem Šibrejka z Minecraftu a dneska lidi tady máme takovou zajímavou mapu, která se jmenuje Mines. A je to od stejných vývojářů, co udělali momentálně mapu s tím farming simulátorem. Takže v podstatě to je mining simulátor, jednoduše. Ne, dělám se legraci. Tato mapa je v podstatě o tom, že my v podstatě se tady naučíme, jak můžeme používat různý stroje na to, aby jsme teda mohli samozřejmě jít do nějakého dolu a vytěžit tam úplně totální maximum, jako třeba diamanty nebo různý další jiný orečka, všechno možný. Je to opravdu luxusní mapa, protože v té mapě tady máte možnost si spavnout takovýhle vozidla, který tady momentálně máte na obrázku, což je prostě totálně luxusní. Což tady je to takovýhle auto, takovýhle truck, nebo takovýhle drtič nějaký, nebo ještě jiný drtič, a nebo takovýhle jeřáb, nebo jeřáb, takovýhle spíš bagr, který může taky prostě všechno možný tady prostě všechno ničit. Tady v podstatě vidíte, jaká věc může všechno, co může ničit. Třeba tady ten bagr může ničit třeba tyhle ty věci. Nebo tadyhle ten drtič, ten je sice pomalejší, toto je rychlejší, protože jaký dostojí 15 000, ale taky může ničit takovýhle prostě diamanty a všechno možný, takže je to opravdu super tady v tomhletom a dneska se na ty stroje koukneme, protože mě to docela dost zajímá, co a jak všechno tady můžeme dělat. Těch 15 000 si myslím, že dneska asi na 100% nevyděláme, ale rozhodně dole se můžeme podívat potom v garáži, jak to vůbec vypadá tady ta věc, ale uvidíme ještě, jak to dopadne. Ale lidi, pokud se bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude samozřejmě 1000 lajků, jako vždycky, tak to bude vážně super. A uvidím, že se vám tato mapa líbila a budu zase hledat nějaký další takový podobný další mapy. Takže jo, jdeme se do toho vrhnout, jdeme si tady spavnout náš bugger, protože hned na začátek já jsem tady ten bugger rovnou měl, právě, já ho tady měl. Jdeme v inventáři. Zároveň mám ještě takovejhle i truck, což je jaký paráda. Takže v tom traku potom teda můžeme dojet potom právě do toho dolu a můžeme se tam spavnout právě teda ten bagr. Čuž ten je, jak vypadá, úplně luxusní. Ještě se koukneme teda na další ty vozidla, třeba takovýhle truck, který je úplně taky totálně luxusní, jak je obří ty kráso. V tomhle tom by mě zajímalo, jak teda budeme potom jezdit, to fakt jako nevím. Co tady máme dál? Máme tady tohleto, to je za těch 15 000, to je, jak se to jmenuje, super tumbler, ty kráso, a tohoto teda může, je rychlý a zároveň to teda může ničit úplně totálně všechno, což je super. A tady máme teda samozřejmě truck, kterým za chviličku pojedeme a tady tohle to si asi teďko momentálně i rovnou koupíme, protože to je za 2000, ty já momentálně teda teďko mám. Neříkejte mi, že mám jednu a tu samou věc, já jsem si myslel, že mám bugger a ne, že mám tady tenhle ten tumbler. Já jsem vážně utratil 2000 jenom kvůli takovýhle blbosti. Bože můj, no nevadí. Já nevím, k čemu mi teda bude ten bugger, když mám takovouhle super věc, ale to nevadí. Hele, počkej, takže já si teda tím pádem tady vezmu auto. Wow, mi se to právě jako laglo hrozně, takže díky bohu už jsem to tady spavnul. A vypadá to supervě. Takovýhle truck, prostě nákladák. No a v podstatě, až budeme mít v podstatě všechny věci, tak normálně potom přijdeme jenom sem. A tady to všechno prodáme. Úplně na pohodu, všechno prostě prodáme a čus, budeme za to dostávat nějaký dolary. No a teďko, vezeme tady do toho trucka. A jo, prostě, wow, jedem. Paráda, okej. Okay. Ale já to tady jenom asi vezmu, že prostě jenom pojedeme rovnou takhle sem, takhle dolů. Prostě čus, na pohodu. Nebudeme se s tím tady prostě nějak jako štvát. OK, paráda. Takže tady jsme sem krásně dojeli dolů. A já si tady spavnu moje krásný zlatíčko. Tumbler, ty kráso. OK, jdeme na to lidi. Jsem na to hodně zvědavý, jak budeme moct. Wow. Ne kámo, cože? Ono se mi to zničilo? Počkej, ne, nezničilo. Mám to takhle v inventáři, dobrý, já to select, ty kráso. Wow! Takže takhle můžeme normálně jednoduše těžit, jo. Prostě musíme klikat jenom, víte co? Prostě musíme klikat a tím prostě budeme sbírat ty věci, jakoby, že tam mi to psal, že tím, že budete útočit, tak tím můžete prostě jakoby sbírat nějaký ty, jo, právě těžit ty věci. Hodně zajímavý. Hodně, hodně zajímavý to, jak můžete takhle těžit. Ale čiž teda domů, že to třeba tady jako zastaví, že prostě dál takhle nemůžete, protože tady máte nějakou věc, která tam tenhle ten stroj právě jako nemůže sebrat, jo. To je docela jako zajímavý, hele, se přiznám. Ale tak nevadí, pohoda zatím, jo. Pohoda, no máte si to obědem. Tady máme dokonce i emeraldy, hej. Ty kráso, hej. Takže takhle se teda normálně potom v Minecraftu číslo 2 bude těžit, nebo jako jak? To by ten Minecraft číslo 2 ještě musel být, že jo? Ale nevadí, hele, já teďko vylezu.
A jdeme si teda, ok, já mám dokonce i diamanty, to jsem nevěděl. To je paráda, že máme dokonce i diamanty. Já bych si šel nabrat nějaký věci, které teda bych si mohl sebrat. Třeba takhle uhlí bychom si tady mohli nabrat, že jo. Nebo redstone, že jo, bychom si taky mohli nabrat, že jo. Protože ten bude na 100% jako daleko výnosnější než jenom kámen, předpokládám. Ty krása toho kamene tady, to je tolik, že já to ani nemůžu dát do inventáře, kolik toho tady mám, ty kráso. Fakt jako zírám. Zírám, kolik jsme toho tady ty krásu nabrali. Paráda, fakt paráda. OK, v tom případě, půjdeme teďko teda nahoru. Já si vezmu zase tady můj krásný auták. Vyjedeme nahoru. A půjdeme to teda všechno prodat. Hodně jsem zvědavý, kolik za to dostaneme. Protože, jako co jsem tak na to koukal, tak ty ceny nebyly nějaký extra zase tak jako valný, že by to bylo prostě, že bychom z toho úplně zbohatli hned jako teď. Jsem na to hodně zvědavej, kolik za to dostaneme, ty krásy vám řeknu to. Hodně jsem zvědavej. Už jsem tady v podstatě, hele, ty krásy, za parku. Čus. A jdeme to teda prodat. Takže jdeme na to. Sell coal. You need more items. A díky, já mám, to je za, aha, za 32, ty krásy. Gold orečko nemám. Mám emeraldy, ty jsou taky za víc, aha, no, tak diamondy, ty jsou za 16, to si mi dělá telegraci, ne? Tak dobře, aspoň teda ten redstone, za to jsem dostal, za celý stack jsem dostal 8 dolarů, si dělá telegraci, ne? Kolik je teda za kámen? Cobblestone 64 je 2 dolary, jo, vážně, kámo? Tak kolik dostanu dolarů? OK, tak to je hodně málo, jako, abych se přiznal. To je sakramensky málo, abych se přiznal. To je, já jsem fakt čekal, že dostaneme víc, jako. Stone, Sousen, Gravel, Iron, Orečko. Aspoň tohoto můžu nějak prodat, no a za to dostanu aspoň 10. Ty krása, já jsem fakt měl dojem, že z toho dostaneme daleko víc. A ne tak málo. To jako fakt zírám, že jsme z toho dostali takhle málo, teda, peněz. Fajn, jako, já jsem si myslel, že z toho dostaneme daleko víc, ale tak nevadí, no. Hele, já stejně z toho vyskočím, dáme si teda weather clear, protože jako nepotřebuju, aby tady, ježiš, čítí, nejsou povolený, boha. A rovnou si dám i den, protože fajn, jako, nemíním tady mít takhle prostě déšť, ještě k tomu se tmou, fakt totálně nemám rád. No a jdeme mu dát zase tady konečně zase dál minovat, protože a jelikož... No, potřebujeme prachy, hej. Prachy potřebuju. Potřebuju tady... Vážně už zase mám plný inventář? Já si země legraci? Kam to mám sakra dávat, to je hrozný. To si fakt děláte země legraci, už mám zase plný inventář, jako. To fakt není možný, kámo. Boha. To jako, mě bude v podstatě stačit, když sem prostě jenom vždycky teďko přijdu. Vyjedu tam tím autákem. Naberu ty věci a... Počkej, můžu to vědět po těch schodech? Mě to zajímalo, jestli můžu nebo ne, pokud člověk by to bylo pecka. Můžu! Pecka! Daleko jednodušší, než když to jsem to objížděl. Paráda! No a já teďko budu teda asi momentálně vydělávat prachy, protože... Chtělo by to, abych si teda potom následně koupil jakoby nějaký ten obří... Obří ten, počkej, stone nechci, já potřebuju cobblestone. Potřebuju, abych si koupil, že ten, ten větší truck. Víte, jaký mám na mysli, ten žlutej, že jo, ten by byl daleko lepší, kdybychom si koupili. Hele, iron ore, ten taky prodáme. Gold orečko, no, to nemůžu zatím prodat. Ale můžu prodat tak redstone, takže to beru. Tak, pecka, a jinak mám dáně zatím nic, no. Dobrý, tak jdu zase vazem. Jdu zase zpátky. Rovnou vezu do toho mainu a rovnou do tance jí vykradem a půjdeme zase zpátky, protože teď já se potřebuji nabírat prachy. Jenže teda nevím, kde mám teda nabrat tolik prachu, abych si teda nabral na ten truck, protože... Je to teda naprd, že já jsem dělal tu kravinu. Že jsem jednoduše tam utratil těch 2000, že bych si prostě vzal ten truck. A bylo by to daleko jednodušší, že jo? No já jsem se teďko dostal do toho. Já jsem se dostal do háje. To si mi dělá telegraci, kámo. Počkej, vezmu si to auto. Rudy dám do háje. A... To se mi nelíbí, ty krásy. Jak se mám odsud dostat, boha? Dobrý, dostal jsem se ven, jenom díky tomu, že jsem tam v podstatě
si hodil game mode, ano. Bohužel jinak jsem to teda udělat nemohl, protože já sám nemám ani krumpáč. Jediný co mám, tak je prostě sekera, nevím proč mám sekeru, když já tady jdu minovat. Fakt jako osobně nevím proč mám sekeru, ale... To vysvětlujte mě, hej ty krásu, spíš to vysvětlete těm vývojářům DLD mapy, boha, že tady nám dávají tolik málo peněz za to, to je hrozný. Ah, bože, hele, 32 uhlí, takže ten kol můžeme prodat, paráda. Co ještě můžeme prodat? Diorit! Mám ho tady někde? Ty diorit nikde nemám? Tak proč tady vůbec teda jako sbírám, to teda fakt nevím. To teda vůbec jako nebudem tady jako brát, to jako na to vůbec kašlem. Kašlem na to, ježiš, Henku, dej mi pokoj! Nemluv na mě, Henku! Hrůzný tohleto. Jsem tady strápený z toho, že nemám peníze. Ne, fakt je to hrozný, že prostě dostávat takhle málo peněz z toho. To je fakt šílený, jako... Tak asi na nic jako dneska si nevidíme na nic lidi. Tímhle tím styl si fakt lidi na nic nevidíme dneska. Věřte tomu, pokud jste čekali, že si teda ušetříme na těch 15 000, nebo že si ušetříme na něco jiného. Fakt to zapomeňte, bohužel. Už je to tak. Na nic takového si nevidíme. Štve mě to taky. Ale nemůžu s tím nic dělat, igráso. Totálně na prd to je. Tak, tady si uděláme další džouru. Paráda, dostali jsme se úplně, totálně nevím, kudy jsem se sem dostal, ale v pohodě. Jo, já jsem teďko tady, jasně. Všechno tady seberu, všechno seberu. Tady máme iron, taky beru, 24 ho máme. Další 29 už mám, paráda. No. Ty jo, počkej, neříkejte mi, že mám, jo, to je gold ore, to nic. Další gold orečko. O, paráda, ok. Si myslím, že mám asi plno, takže já se asi vylezu. A jo, asi jdeme zase nahoru. Ty kráso, je to hrozný, že já to dostávám takhle málo. Dost mě to štve. Hodně mi to štve, fakt že jo. Co jsem tak koukal, tak momentálně natáčím už 20 minut. Takže lidi, uděláme to jednoduše. Takhle bych se tady upracoval k smrti a ještě by to trvalo minimálně další hodinu. A vy byste z toho neměli totálně vůbec nic. Uděláme to jednoduše. Jelikož si chceme vzít tady ten trak, tak si prostě asi givneme prostě nějaký diamanty, který teď momentálně tady asi prostě prodám. A nebo se podívám spíš, co je nejdražší, jednoduše, co je nejdražší, endstone je za 12, to je dokonce i endstone, no to ani nevím, lapis lazuli je za 25, diamanty je za 40, ok, takže diamanty jsou nejlepší, takže jo, trošku si jich givnu. Ok, no tak jsem si toho givnul možná trošičku víc, protože mám teď momentálně 3700, takže... Jo, možná jsem se trošičku přehnal, ale nevadí, ale my stejně potřebujeme nějakých 750 dolarů, takže OK, jo, máme konečně trak, takže jsem hodně zvědavý, jak to bude vypadat. Ukaž ho, kámo, ukaž, jak vypadá. Woo, ty se obří, wow, paráda, ty kráso, OK. Dost by mě zajímalo, takže takhle do toho můžete nandávat právě ještě další věci. Docela paráda, takže máte prostě potom úplně inventář menší. Takže to je fakt jako paráda. To je docela dobrý, abych se přiznal, že vy teďku můžete prostě jednoduše tam dole prostě jenom jezdit. Pokud máte teda malej inventář, nebo už tak, už tam máte plný, tak v podstatě jenom to všechno hodíte dovnitř a máte to. Což na to tady trošičku projedem, sebereme to tady všechno. A rovnou to teda hodím dovnitř, už na to prostě jako to tady naházíte. Prostě, hej, to je prostě pohoda. Dobrá vězička, hej. Trošku jsem se tady bagnul, no nevadí. Lidi, já myslím, že pro toto videjko to bude si krásně stačit. Ukázali jsme si prostě, jak můžete momentálně tady v té mapě momentálně sbírat diamanty novým způsobem, nebo jak můžete těžit, opravdu to vypadá luxusně. Jako tyhle ty stroje se mě hrozně líbějí. To je to samé jak v tom farming simulátoru, prostě paráda je to. A jako, je to prostě super,
Mně se hrozně tohoto líbí, že tohoto se dá dělat v tom novém Minecraftu, nebo v té Bedrock edici. No a to bude tím pádem všechno z tohohle videjka. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka, nebo dalšího dílu s těmi mapy třeba, možná uvidíme. A zatím se mějte. Tak jo, čus!